Ahoj, já jsem Dominik a vítám vás na podcastu Hodinky 365, pokud posloucháte na YouTube a jestli posloucháte na jakékoliv streamovací službě, tak vás vítám na podcastu 365 a dneska je tady se mnou i Matěj, kterého znáte moc dobře. Ahoj, čau. A dneska je to taková naše série narcistických podcastů, kdy se zpovídáme do křížku a až bych asi na čátek předeslal, proč vypadáme jako takové, asi nebudu trošku zprostý, ale kusy hovna, ale to tím, že natáčíme ráno a normálně takhle jako ráno vypadám. Ty už vypadáš docela probuzeně, protože jsi déle zůru, já už mám druhé kafé. Každopádně, proč dneska ty sedíš naproti, tak je to z toho důvodu, že vlastně Matěj zaběhl velice zajímavý výsledek na, nebo už mluvím k tobě, co říkáš, ty jsi zaběhl velice zajímavý výsledek na modré trati na Istri, což je závod pod záštitou UTMB v Chorvatsku, pokud by někdo nevěděl. A přesně teda 32. místo, jestli to říkám správně, s časem 13 hodin, 16 minut a... Já nevím, vole. Blbne, že bych si pamatoval svoje časy. 45. A také se zúčastnil hodně zajímavého konceptu závodu, který se nazývá Backyard, jestli to teda taky říkám správně. Říkáš to správně. A okay. Já bych chtěl teda ještě poděkovat za pozvání tady do podcastu. Jo? A cesta byla v pořádku. Jo? Jo, jsem slyšel, že se ptáte na takové otázky. Tak takže jaká byla cesta? Cesta byla jako v pořádku, byla sice z poruby, takže prostě jako z konce světa. A nasrala mě jenom jedna oktávka, takže v pohodě. To, co jela uprostřed cesty. Jo, ta, co jela uprostřed cesty. Tak jo, tak se na to asi teď vrhneme. Taková hnípavá otázka na začátek. Teď si doběhl za 13 hodin. A byl jsi 32. Před dvěma lety si běžel 21 hodin a byl jsi 20. První řeknu, to mi nevychází, ale dokonce i první to měl za 15,5 hodiny před těmi dvěma roky, tak trasa se nějak upravila, nebo čím to je, že je to vlastně jo, jako jo, tak rapidně kratší? Tam byla úplně jiná trať, takže tam vlastně ta trať měla 130 kiláku předtím a byla i prostě více do kopce ta trať a samozřejmě hrálo roli i nějaké počasí, protože myslím si, že teď jsme měli o něco méně teplo, takže... V tom září to bylo takové jako docela porno, protože tam bylo fakt kolem 30 stupňů furt a pražilo na nás slunko, ale taky se to prostě posouvá. Každý rok je prostě více času na trénink a ti lidi jsou prostě rychlejší a rychlejší, takže je třeba do toho šlapat. No. Jako ale asi to bude i hodně silně tu úpravu té trasy, protože jsem se díval, že mezi prvním letos a prvním jako před dvěma roky bylo 6 hodin nebo kolik. Jo, byl prostě brutální rozdíl. To je jako strašně moc. Ty. A samozřejmě byl to první závod UTMB série ten rok, takže se sjela i docela špička, už to jenom podporuje to, že na 100 milovce startoval Jim Womsley, na 60 se Stian Argenmund, prostě samé známé jména, takže jako docela to šlo. No. To mě vlastně nenapadlo a před těmi dvěma roky to nebylo ještě pod UTMB, to ještě bylo samostatně. No, před těmi dvěmi roky to ještě nebylo pod UTMB. To bylo minulý rok. Ano, a hlavně před těmi dvěmi roky to bylo mezi vlastně UTMB a dalšíma závodama, protože to bylo v září a vlastně po UTMB to snad bylo jenom 2 týdny, takže všichni odpočívali, kromě Štveráka, takže... Tomáš Tvrák podcast dole po visku. Každopádně, když jsme teda u té úpravy trati, tak by se hodilo možná zmínit úprava tréninku, protože ty teď trénuješ za nás oba, nebo minimálně poslední půl rok. A upravil se něco v tréninku, protože teď působíš, máš docela fazonku, tak stalo se něco jinak, nebo furt stejně? Jo, tak jako já jsem vlastně začal na tenhle závod trénovat už od nějakého 10. 11. měsíce, jak jsme si tady prostě stěžovali, že loňská sezona šla úplně prostě do sraček, řeknu to tak, jak to je. A furt jsme brečeli, že málo spíme, špatně trénujeme, něco bolí, tak prostě v tom 10. měsíci jsem si řekl, že buď to přeběhám, nebo úplně skončím. A prostě se mi to povedlo přeběhat. Najel jsem na svoje klasické tréninky, čili začínal jsem nějakýma V2 max intervalama, pak jsem šel na laktáty, ty jsem konečně dodělal celé. A pak jsem šel prostě na dlouhé tréninky a tam jsem tomu taky věnoval to, co chtělo. Takže prostě za ten čas jsem naběhal jako mnoho kilometrů a myslím si, že od začátku roku už mám nějakých prostě 1900-2000 a to teďkom zase týden stojím. Jo. Takže toho tréninku už bylo dost a před tou Istrií jsem ještě prostě odjel záměrně na jeden tréninkový kemp, kde jsem se prostě snažil trénovat co nejvíc. Byl jsem v Tatrách v Zakopanem, tam jsem prostě valil hory, valil kopce a valil čas a ten týden... Valil řičí vzduch. Přesně tak. A ten týden se mi povedlo naběhat, já nevím, přes 18 hodin tréninku, takže prostě...
tam bylo to, co mělo být, jednoduše řečeno. Jednoduše řečeno, tam byla prostě ta píle. Jo, tak jako... Ty jsi jako tomu tréninku věnoval poslední dobu fakt jako starší moc času. A vím, že si to všímali lidi okolo, že vlastně když někdo sledoval na Stravě, tak když viděl prostě ty počty těch kilometrů oproti tomu, co se dělo vlastně třeba, když ho srovnáme s minulým půlrokem, tam tím prvním půlrokem, tak je to úplně jako diametrálně odlišné. To bylo dvojité, úplně diametrálně. Úplně diametrálně. Je to diametrálně odlišné teda, no. Jo, jako snažil jsem se prostě pro to udělat všecko a na té stry jsem chtěl zaběhnout. Prostě jsem si říkal, že to zase pro mě může být nějaký přelomový závod, trať by mi plus minus mohla sedět, tak jsem se do toho snažil na co nejvíc. Posral jsem trošičku přípravu v tom, že jsem měl hodně odběhané, ale střed těla nebyl tak silný, jak jsem si myslel, že by mohl být. A vršek těla už vůbec nebyl tak silný, ale na tom jsem taky teď začal pracovat. Takže doufám, že třeba jako podzimní část sezony zase bude prostě mega top. Ale to nedokážu říct. Když se bavíme o tom tréninku, tak mi hned napadá, že co já vím, protože my se taky nějak trošku se známe. No. Tak vím, že ty jsi kopa, protože vlastně jako ten princip tréninku, který jste popisoval, kombinace Vorimax, laktátu a potom dlouhých běhů a přizpůsobování se té trati, co nejspecifičtěji to jen jde, jak se ten závod blíží. Tak vím, že jsi to jako kombinoval v rámci toho týdne, když jsi to vlastně s tím jako hodně si hrál, že jsi vlastně dával ten laktát V2 Max i ty dlouhé běhy jako do jednoho týdne a kombinoval se to takhle vlastně po celou dobu přípravy. Ale teď jsi to možná asi upravil podle toho, ne? Jak to popisuješ? Nebo ne, teď jsem jel fakt prostě čistě zase prostě třikrát týdně nebo dokonce čtyřikrát, ne, myslím, že třikrát týdně jsem jel VO2 Max v těch prvních dvou měsících a vždycky jsem jel tři týdny totální full trénink a týden jakoby snížení kilometrů a snížení objemu. Ty vole, zase snížení kilometrů a snížení objemu, výborně. Jo, takže jsem to nekombinoval vůbec, nechal jsem to prostě tak, jak to má být, jel jsem prostě VO2 max, laktáty a potom jsem se blížil těm specifickým. Jediné, co jsem udělal jinak, tak vlastně v té fázi laktátu, tak poslední fázi laktátu jsem strávil tím, že jsem si dal vlastně 7,5 maratonu v 7 dnech, abych už se trošičku nakopnul do fáze prostě pozdějších dalších běhů, ale já jsem to furt běhal docela rychle, jo, ty půl maratony. Takže prostě tam mi to sedlo, pak jsem si vyzkoušel, že ten laktát mám na dobré úrovni, když jsem si zaběhnul ten maraton v lednu a od té doby už jsem prostě trénoval jenom dlouhé tratě, snažil jsem se zpomalit ta tempa, ačkoliv to mi moc nešlo úplně v tréninku ještě a snažil jsem se prodlužovat trasy. No. A takže by se už nevrátil k tomu konceptu, který byl minulý rok, spíš by si zůstal u toho čistého nebo více méně čistého kopa. Jo, tak vlastně teďko mám bohužel nějakou chvilkovou pauzu, ale hned po té chvilkové pauze se asi na týden rozběhám a pak začínám znovu to samé, znovu vlastně do Švédska, to říkám asi poprvé, tak... No já jsem to chtěl mít až nakonec, ty vole, tak já jsem se chtěl zeptat, tak co plánuješ? Dobře, a ty jsi to už říkal na začátku roku, ne? Já myslím, že ne, že jsem neřekl ten závod, že jsem si ho nechal do fora. Tak si to nechal, ale... no, tak už to můžeš zmínit, když jsi to nakousil. Tak. OK, tak v 11. měsíci se připravuju prostě na Kulamánen, což bude moje největší akce roku. Prostě závod, co se jmenuje Kulamánen, tak tam musím být. Je to teda závod ve Švédsku a je to 100 milovka a chtěl jsem to říct právě proto, že normálně teďkom zase se prostě týden rozběhám po té pauze a začínám znovu ve 2 max intervaly laktát a specifické běhy. Takže pojedu úplně stejně a bude to asi první rok, který jedu dvakrát vlastně tenhle koncept, ale myslím si, že mě to může nakopnout. No. Ale to není moc obvyklé, ne? Že někdo ten koncept jede jako dvakrát. Při většinu času to se dělá jako v zimní přípravě, ten jakože V2 Max podzim třeba, laktát potom víceméně jako během té zimy a potom začínají objemy tak asi v únoru zhruba, ale když by to někdo během roku začínal zase Já počítám s tím, že jako jo, u někoho už jsem to viděl, že to tak dělali i ty větší hvězdy, ale já počítám s tím, že třeba pojedu kratší fázi VO2 max, že tu dám jenom měsíc, laktát dám taky měsíc a pak všecko budu prostě směřovat k té trati, protože ta trať je tak zvláštní, že budu prostě jako radši běhat delší a pojedu s tím, že objem bude síla. No. A tak hlavně asi bys to dělal trošku jinak, kdyby si měl během toho třeba ještě nějaké důležité závody, ale tím, že tam máš ten prostor, tak si můžeš dovolit vlastně znovu spustit tréninkovou fázi odznova, protože nic nenarušíš. Přesně tak, to je přesně o čem to říkáš, protože já nevím, jestli budu závodit do té doby, teďkom nám prostě bouchnul Valašský hrb, takže tam teda nebudeme ani jeden. Já mám nějaké problémy s dýcháním a s plícema. Dominik má nějaké... Dominik má nějaké problémy se životem, takže prostě na Valašském hrbu nebudem, což mi je hodně líto, protože na hrba
jsem chtěl tlačit prostě a chtěl jsem tam být dobrý a myslím si, že bych mohl být dobrý docela letos na hrbu. Já též mám naběhané. Ale jo, přesně tak. Mám taky pocit. A... Mám taky pocit, že kejcem. Takže na hrbu nebudem ani jeden a já jsem si potom říkal, že si budu závody vybírat nahodila. Jestli vyjde Hostýnská osma, tak vyjde. Jestli vyjde Baroko maraton, tak vyjde. Ale prostě, že to nebudu plánovat a pokud se budu cítit, tak ten přípravný závod tam vložím, ale všecko dám zase na jednu kartu a to na to Švédsko prostě. Takže si můžu přesně tak dovolit rozjet nový tréninkový proces. OK, když se vrneme teda na tu Istrii, tak to možná bude vypadat, že to bych měl rýpu, ale musím se zeptat. Hele, co se týče závodu, dá se lehce říct, že si tak trošku prokletý. Nemyslím to nějak osobně, ale teoreticky se to tak dá říct. Tak byl jsi před Istrii připosraný nebo ne? Tak před Istrii jsem byl připosraný, protože vole, jenom debil se z ohne pro něco vole do toho do ledničky a jebne mu v zádech, že? Tak jako, ono se k tomu váže taková super anekdota, protože jsme kdyby tam byli... Kdyby se zahýbal pro pivo, tak by to bylo ještě, nezahýbal se pro pivo. Ne. Aspoň pro večeři. Ale ono se k tomu váže anekdota, že jsme tam byli ještě s Rostěho Bajtkem, podcast dole, s Jarčou Ješkovou, která s náma pracuje vlastně v hodinkách, s Palem a s přítelkyní. A prostě... Která taky pracuje v hodinkách. Která pracuje v hodinkách. A... Rostě se tam začal protahovat, dělat jogu a já jsem se mu strašně smál, jako co blbne, vole, týden den před závodem nebo dva dny před závodem. No a pak jsem si prostě ohýbal do ledničky pro nějakou svačinu nebo pro něco. Jeblo mi v zádech a už jsem tak zůstal. Takže potom jsem měl takový den jako na to se úplně rozhýbat. Ležel jsem na aplikátoru kus něco vlastnat furt, jako prostě, abych to prohřál. Jsi měl to... na sobě během dne po tričku. Jo, skoro, jo. abych byl ready, no a plus minus už jsem šel na start jako v pohodě, takže... Tak jako zase loni to potkalo mě, že... Přesně že tak, já jsem si na tebe vzpomněl, takže na kulamanena. Ano, jeblo mi v tříslech, protože jsme ožrali, sprintovali a závodili jsme, kdo je rychlejší. Ale letos jsem před závodem nepil ani kapku. No, minulý rok jsme taky skoro nepili, že ne? Přesně a my jsme minulý rok zvolili takovou fajnou taktiku a to bylo dobré. Já si myslím, že 3 dny před závodem jsme si dali 3 pivka, 2 dny před závodem 2 pivka, den před závodem 1 pivku a myslím, že to dokonalo. Jo, výborně. Tak já jsem letos vlastně nepil asi měsíc před tím závodem. Takže... A to ti šlechtí. To mě šlechtí, to mě malem zabilo sice, ale jako sakra to pomohlo. Tam jste doplňující odpověď už ti tak možná šlechtí, ale nechme to tak. Ale sakra to pomohlo, takže jako pokud chcete zaběhnout, tak nechlastejte. OK, kdybys to měl teda nějak zhrnout, jak to probíhalo? Prostě asi mě nejvíc zajímá, jakou jsi měl taktiku a jestli se ta taktika jako naplnila. Hele, tak ta taktika se docela naplnila, protože já jsem měl dané nějaké časy, které jsem chtěl běžet. A samozřejmě jsem věděl, že na začátku prostě všichni vypálí jak hovada a poběží co nejrychleji můžou. Já jsem zvolil takovou tu taktiku něco mezi prostě, abych zase nešel do lesa úplně poslední a nemusel předbíhat nějakých užších pasážích, protože tu trať jsme neznali. My jsme nevěděli, co nás čeká z Buzetu, jak stoupáme nahoru, tam nikdo nikdy neběžel, ta trať byla úplně nová, takže jsem na to jako docela čekal. Ale mně se povedlo... Tam pomůžou funkce jako je climb pro třeba. No tak to je jasné, tam jsem měl, já jsem měl celou dobu jenom climb propuštěné, jsem neměl žádnou jinou obrazovku po celý závod. Ale spíše ti to nepomůže v tom, že nevíš, jestli ten les bude úplně zavřený a bude tam malá pěšinka, kde musíš předbíhat, nemůžeš. Takže já už jsem se prostě nalodil, nevím, okolo, myslím, že 50. místa nebo 40. a já jsem šel vlastně konstantně docela ten závod. Myslím si, že do Buzetu, protože ono se to šlo tak, že jsme vybíhali z Buzetu a po 40 kilometrech jsme se vraceli do Buzetu, tak řeknu, že do Buzetu jsem dobíhal v nějakém čase plus minus takovém, jakém jsem chtěl. Jo? Byl jsem tam asi o, já nevím, 3 až 5 minut pozdějíc a bylo to způsobené tím, že ty nohy od začátku... Ne, že by jako neměli den nebo něco, ale nebylo to takové, že by se sešly všechny hvězdy a víš, jak se ti prostě běží a máš to flow, tak já jsem se prostě trápil trošku do kopce, ale furt jsem věděl, že mám tolik odtrénované, že to můžu utáhnout jenom těma nohama a že nemusím mít žádný prostě mindset nebo něco, ale prostě jenom jsem makal a do toho Buzetu jsem dobíhal fakt prostě v pohodě.
a věděl jsem, že tam mám dobrý čas. No, tam jsem ztratil trošičku tím, že jsem musel na záchod, ale bohužel. Klasika. Ano. A jako, co mi v Buzetu nejvíc pomohlo, tak bylo to, že tam prostě čekala Agát, ona tam přijela bez žádného ohlášení a já jsem prostě pustil slzu a říkal jsem tak a teďkom už musím, ty vole, když už mi i ona fandí, že jdu skvěle, tak prostě to tam naperu. Tak fajn, tak když tě postavím před morální dilema. Já jsem mám teď otázku, co byl nejlepší moment závodu? Tak byla to cílová rovinka, nebo to, že jsi potkal Agát v Buzetu? Agát je teda přítelkyně od Matěje. Přesně tak, Agát je moje přítelkyně. A byla to rozhodně i Buzet, i cílová rovinka, protože mě čekala... Diplomatická odpověď. Čekala mě jak v cíli, tak v té půlce trati, nebo půlce, čtvrtce trati, ale po tom maratonu to bylo rozhodně důležitější mě tam čekat, protože já jsem věděl, že jdu do nejtěžší části, já tu část prostě nemám rád od toho Buzetu. A jako to myslíš, že tam, kde začíná 68. Jo, ta 68. Vlastně. Ten, jak to začíná tou bikerskou cestou nahoru. Já jsem tam prostě vždycky bez sil, nevím proč, a pro mě bylo důležité, že tam byla a že jsem vstupoval s tím, že to nesmím posrat, že to musím doběhnout a že to chci doběhnout. Mhm. Ještě v Buzetu prostě byli další Češi, kteří měli nějaké problémy a jeden tam končil, tak jsem se s něma prostě pozdravil, byli tam Kubové, Hajkové, teda bratři Hajkové, což bylo super. A jsi měl stejně oba? Ty vole, teď nechci, to jeden se jmenuje Kuba a druhý se jmenuje, nechci říkat jak, protože Kubové, Hajkové. Ale prostě bratři Hajkové jsou skvělí a s tím jedním jsem se tam potkal, podali jsme si ruku. Není Lukáš druhý? Ne, Lukáš Hájek je ten, co s náma byl tady na podcastu, proto si to pleteš. Ale prostě jako potkali jsme se tam, podali jsme si ruce, mě to totálně nabilo a ještě já jsem tam měl totální úsměv, protože jsem potkal tu Agáru, já jsem tam vběhnul prostě s totální vervou do té tělocvičny, taková radost, protože tam je vlastně tělocvična, tu neznáš, protože ty jsi byl jenom na tom startu a tam je velká tělocvična, kde jsou dropbagy a takové. A já jsem tam vběhnul a úplně právě ten brácha, tuším od Kuby, právě říkal, ty vole, on má ještě sílu, on má sílu, on to dneska dá. Takže mě to potěšilo a vybíhal jsem prostě z toho Buzetu úplně ready. No. No a co, takže víceméně ty si říkal, že jsi doběhl o 3 až 5 minut později a potom si doháněl nebo furt tam měl tu nějakou tu ztrátu, nebo jak jsi byl vlastně jako vysněný čas, který jsi naplánoval, protože jsi měl 13, 16, tak kolik jsi měl? Vysněný čas byl 12 hodin. To řeknu rovnou. Vysněný čas byl prostě 12 hodin a na ten jsem šel i v tom Buzetu, že jsem si říkal, OK, tak v Buzetu jsem něco ztratil, ale pak budou roviny, kde to můžu dohnat a na těch rovinách jsem měl napočítané trošku jakoby vyšší tempo. Takhle mě na rovinách jsem byl vysekaný, že? Přesně tak. A věděl jsem, že ty roviny můžu valit rychleji, než jsem měl naplánované. Akorát, že opět moje prokletí se samozřejmě, vole, potvrdilo, že na trati musí být. A hned potom, co vylezeš tu bikerskou cestu, přejdeš takový ten šilený hřeben, tak potom je prostě seběh a pak jsou ty brody. No a já jsem v tom seběhu před těma brodama nebo před těma prostě přelezama potoku, teď to byly brody, předtím to byl přelez potoku, tak se mi tam prostě povedlo se úplně rozmašírovat z kopce. Já jsem prostě najednou zrychlil, protože jsem viděl, že to je z kopce, že tam je krásná šotolinka. Nahodil jsem 4.30, připadené, to už mě nepouštěly nohy. No a samozřejmě, jak jsem prostě spadnul, tak jsem spadnul mezi šutry rovně dolů, chytli mě křeče do obou nohou, prostě, tak jsem rychle sundal kompresky a samozřejmě mi to nějak pochroumalo prostě loket, vůbec jsem nevěděl co a jak, ale spíš jsem v tu chvíli trošičku více zastresoval, než jsem měl a prostě napadlo mi to ten kor, který nebyl tak silný a jak prostě spadneš, tak celá ta tíha toho těla, všechno se zbortí, takže se zbortily záda, zbortilo se břicho a nešlo to úplně prostě stoprocentně, takže jsem nějakou část té trati potom musel odchodit. Prostě jsem se musel více procházet do kopce, už to tolik netáhlo, protože prostě tam zapojuješ celé břicho, musíš držet batoh, musíš, já nechodím s tyčkama, nebo nešel jsem s tyčkama, takže jsem šel o ruce, ty ruce nešly tak úplně ideálně, ten loket bolel. Takže než jsem se z toho dostal, tak jsme na nějakém 80. kilometru. A tam prostě, už se hodina dohání. Čiška, tam už se jako těžko dohání takový čas, protože pokud se zdíval na ty výsledky, tak já jsem nedohnal skoro vlastně nikoho ani na té louce, když jsem valil jak prase. Takže tam už prostě v té, řeknu, nějaké v té užší špičce nebo širší špičce,
tak prostě tam už všichni jeli prostě 100% a nedá se říct, tak já si je seběhnu na louce posledních 20 kilometrů. Mm-hmm. Takže asi tam jsem ztratil tu hodinu, jo. Na občerstvovačkách jsem se moc nezastavoval, snažil jsem se furt tlačit, ale prostě tím, že člověk než se prostě zvedne, než se dá dokupy, tak nějaký ten čas ztratí. Mm-hmm. Ale jako plus minus spokojenost. Z hlediska stravování? Z hlediska stravování to byl další takový trošku průser, ale... To průser byl taky a to stravování? Průser byl taky, nedávejte si, vole, neoznačený čočkový burger s řepou. Pak se bojíte, že chčijete krev. Takže... Ale z hlediska toho stravování já jsem měl teda naplánovanou, že budu co půl hodiny jíst, jako vždycky, jak jsem to měl vyzkoušené v tréninzích. Ale trénink není závod, samozřejmě. Budu co půl hodiny, budu dám si ještě na hodinkách alarm a přesně, když to zapípá. Tady já si nedávám. Když to zapípá, tak se napapám. Ale já jsem tam měl fakt, že co půl hodiny budu žrát, ale bohužel to prostě takhle nefungovalo v tom závodě, ale dá se říct, že ještě těch 13 hodin je takových odgelovatelných. Mm-hmm. Takže já jsem vlastně jedl asi jenom 2-3 hodiny na začátku, že jsem fakt měl jako normálně pevné tyčinky a takovéhle a potom jsem skoro všechno strávil na gelech. Prostě žaludek mi řekl, že bude brát radši gely než něco jiného. Takže já jsem ho vlastně zásoboval Enervit gelama celou dobu, těch jsem měl dost. Ještě děkuju moc Agat, že mi řekla, ať si jich vezmu 12 nebo kolik. Snědl jsem jich 10, snědl bych jich 12, kdybych je našel v těch kapsách, protože jsem je tak zašantročil, že to. Ale dal jsem 10 gelů a vlastně nejhorší moment přišel asi kilometr před cílem, kdy jsem už neměl žádný gel, teda myslel jsem si, že nemám žádný gel a břicho začalo kručet normálně. Poprvé v závodě mi začalo kručet břicho. Hladáček? Prostě teď? Ne, vole, teď ne! A ty určitě potom člověk úplně ztratí sílu, ano, že? Ale... Začne kručit a ty úplně... Oh. Ale já říkám, ty, já jsem normálně jako se tak podíval, říkal, to si děláš prdel, ne? Teď jsme měli domluvu, že vydržíš, vole. No, takže jsem to jako víceméně odgeloval. Mm-hmm. Dával jsem nějaké prostě, měl jsem celou dobu kolu samozřejmě. A sůl asi si dával taky nepravidelně. No, Ioni Light jsem nechal doma, takže jsem měl Ioni Light vlastně jenom na začátku a pak už vůbec, což svědčí o tom. Protože to je jedna z nejdůležitějších věcí na závodě, aby se nechtal křeč a měl svěží svaly. Ale když to jako vezmeme kolem a kolem, tak kdybych to měl, tak bych byl ještě rychlejší, což znamená, že jsem byl nasekaný, ale no, Ioni Light jsem měl jenom na začátku, pak jsem doplňoval sůl spíš na občerstvovačce, že jsem si bral třeba, když tam byla sůl, tak jsem si normálně prostě posolil zase kolu nebo něco a bral jsem samozřejmě prostě nějaký banán ještě na občerstvovačce, takovou tu klasiku, spíš ovoce jsem potom ještě cpal mezi těma gelama, když už ten žaludek byl takový, pomeranče mi zase seděli, takže. A z hlediska vybavení, co jste si měl? Jakože myslím boty, kraťasy, pás, batoh, jo, bunda. Tak oni tam chtěli jako strašně hodně věcí, byl vyhlášený cold weather kit, což bylo takové jako vtipné. Jako nemyslím spíš tím, jako, že to, co bylo vyhlášené, ale spíš jako třeba, co ty jsi jako vzal, co jsi měl odzkoušené. Jo? Tak nejvíc jsem měl odzkoušené třeba nové trenky z Decathlonu, ty trailové, ty jsou prostě super, ty mě hodně baví. Já jsem z nich samozřejmě vystříhal ještě vnitřek, pod tím jsem měl klasické trenky z Decathlonu, které mi prostě sedí, měl jsem to vyzkoušené a je tam lepší ta ledvinka vlastně, jo, protože já nepotřebuju ani mít ten kompresportní pás a ta ledvinka v tom mi absolutně stačila. Takže já jsem vlastně... Ona je dost velká, jakože to má taky ty kartasy, takže... Tak, no. A já jsem měl vlastně tohle těsně před závodem, nebo těsně před závodem. Poslední dva měsíce jsem testoval nový batoh od Kiliana, No Normal, tak to musím říct, že byla perfektní věc. Mm-hmm. A že asi nejlepší batoh, co jsem kdy měl, takže jsem byl rád, že už jsem ho měl na ten závod. A tyjo, já už ani nevím, co jsem měl za boty. Jo, já jsem měl Innovaty, Trail Talon 235, taky výborná volba. Možná bych zvolil trošku tlumenější, protože na konci už jsem měl problém v tom, že když jsem doběhl na tu šotolinu, na ty roviny, tak jsem cítil každý shooter a už jsem měl ty nohy tak citlivé, že to bolelo. No. Takže jsem zvolil hodně tenké boty a asi třeba na tu 100milovku potom na podzim si vezmu o něco tlustější. Mm-hmm. A bundu asi bonatku si měl, ne? Bundu jsem měl bonatku, jak jsem tak nějak zjistil, tak už jsem ji poslal do věčných lovišť, takže už moc nefunguje.
ale jelikož nám začalo pršet úplně na konci, na posledních 20 kilometrů jsem vybíhal do deště, tak jsem měl bonatku celou dobu nasazenou skoro až do cíle a musím říct, že super. Jako. Mm-hmm. Byl jsem hodně moc rád, že jsem ji měl, protože tam se ještě stalo to, že já jsem vlastně doběhl na tu občerstvovačku před tím 20. kilometrem, no, ty posledních 20 kilometrů, jak začínáš. A jako totálně chcelo, padaly kroupy a já jsem samozřejmě běžel bez trička. Všichni už oblíkali před občerstvovačkou a já jsem konečně tak jako ty vole, už není 30 stupňů, tak to padalo, ne? Prostě já jsem se cítil konečně v pohodě, že mi naběhla ta teplota, co jsem měl. Já jsem doběhl na tu občerstvovačku a tam všichni u těch topných těles, nahoře, prostě deky, všecko, podchlazení, ne? Řešili to tam doktoři a já tam doběhnu a čau, co? A bez trička, ne? Oni mysleli, že mě zabijou normálně. Já jsem fakt jako oni všichni stichli a já jsem se jim anglicky snažil vysvětlit, že jsem normálně, že nejsem žádný postižený nebo jo, něco. Jo, že normálně. Podívali se ti, co máš napsané na batohu? No normal? No a potom, jak jsem vyběhl z té občerstvovačky, tak jsem zjistil, že fakt jako chčije jak hovado a taky jsem si oblíkl bonatku. Mm-hmm. No. A tak na pala, který běžel Glos Glockner, nebo co to běžel, nebo Mont Blanc, jo, bez trička, všichni na něho čuměli na těch vrcholcích. Takže my jsme tímhle s tím známí, ale jo, jako bylo super, že jsem tam měl tu bundu a hlavně bylo super, že tam tu povinnou vybavu prostě dali, že musí být. Jo. Mm-hmm. Asi nemusel být ten cold weather kit, mě ten batoh vážil strašně hodně a to jsem to prostě osekával, jak jsem mohl tu vybavu a snažil jsem se to spůjčit do nejméně. Nevystříhal jsi zase vole tu, že? Co? Tu termodeku, že jsme ne. Ne, to jsem si nevystříhal, jenom co jsem si vystříhal, tak to self-adhesive obinadlo, mm-hmm. tak tam jsem ho zkrátil na ty nejmenší rozměry, co jsem měl, takže bylo moc velké z toho Decathlonu, jsem ho zkrátil. Okay. Ale jako jinak mi vybava sloužila dobře a stačila, mm-hmm. takže kdybyste mě chtěli někdo podpořit, tak klidně můžete, boty už nemám. Nevtírej se. Chtěl jsem se zeptat na nejlepší moment závodu, ale to jsme si tak víceméně řekli, že asi to bude Buzet a cíl. Ale Buzet a cíl, protože nejlepší moment závodu byl asi ten, kdy jsem po té občerstvovačce, kde začalo chcát, tak jsem zjistil, že posledních 20 kilometrů furt můžu běžet pod 6. A celou dobu se mi běželo komfortně pod 6 minut na kilák. Posledních 20 od 90 do 110, tak jsem si říkal, ty vole, asi naběhané je. Mm-hmm. A bylo super prostě vědět, že to tam je, že prostě, že ty nohy můžou. A říkal jsem si, OK, v tom cíli zase nejsem úplně tak zničený a myslím si, že bych ještě mohl běžet dál, což znamená, že prostě na ten podzim můžu být prostě připravený, což mm-hmm. pro mě byl asi nejlepší moment. A nejhorší moment asi pád a potom... Nejhorší moment ten pád a to rozcházení do toho kopce, protože mě to vždycky do toho kopce bolelo. Ještě musím poděkovat Martinovi Jorovi, když už tady o tom mluvíme, protože Martin tam měl zase problémy s žaludkem, zvracel a taky chtěl být úplně na jiném čase. A v tu chvíli, kdy jsme se potkali, tak Martin mě tahal do kopce, já jsem jeho tahal z kopce, takže jsme si pomohli nějakých 10-15 kilometrů, jsme šli spolu přes ten nejhorší posraný kopec, vole, k tomu hradu, nebo k tomu, co je nahoře, ty kočičí hlavy, tam, kde máš tu fotku, tak tam mě prostě Martin... Já jsem mě taky před ním vyplo, jak jsi na něho šel, tak jsi spomínal na sebe, jak jsem byl úplně... Ano, a mě tam úplně vyplo, já jsem na těch kočičích hlavách prostě seděl, volal jsem Agat, že jsem prostě unavený, ať mi něco řekne, že to chci doběhnout, ale že prostě už nemůžu. Mm-hmm. A tam mě prostě Martin vzal a viděl, že tam je ještě nějaký Čech, nevím, jestli byl z té trati nebo ne. A Martin říkal, o pičo, on má CCM, vole, tu kšiltovku nějaký hokej, jak nás nebude dávat, jdeme za ním. Tak jsme to stříhli. A pak jsme se vlastně rozdělili na další občerstvovačce, mm-hmm. poděkovali jsme si za ten kousek té trati, co jsme dali spolu. A... Mm-hmm. Takže tam byl jeden jako z nejhorších momentů ještě po tom pádu. No. Ale jsou tam o tam, asi je to na hovno kopec, ale ta fotka, já jsem za ní dotej šťastný. Jo, to chápu. Takže celkově beru jako Istriu, že to byla super akce. No, to jsem si zrovna chtěl zeptat. Jsi spokojený s výsledkem a jestli bys to chtěl někam posunout, ale pokud jsme vysílený čas 12 hodin, tak asi jo. Posunout bych to chtěl. Když jsem přišel tady do práce a říkal jsem, že s tím výsledkem nejsem úplně spokojený, že vím, že tam mám ten potenciál to posunout, tak to furt platí. Nechci být nějaký prostě zbytečně, já nevím co, ale prostě cítil jsem, že nejsem na 100% svého potenciálu, takže ano, chtěl bych to ještě posunout, určitě cítím, že tam mám ty mezery, vím, kde je mám přesně, takže na tom budu pracovat, ale nakonec jsem si říkal, jako dobře, 32. na té trati není tak špatný výsledek prostě. Hmm. Takže jo, jako spokojenost tam je, protože to jde dobrým směrem, ale může to být lepší.
Mm-hmm. Dokud nejsem na Womslim, tak to může být lepší. Co se týče vlastně dalších závodů, tak ty jsi tam potom běžel ten Bekiat, takom si nedávno běžel Olzaran. Tam jste zaběhli krásný výsledek, protože jste byli druzí v první kategorii a druzí celkově. Tak to, jo, tak, to, tak, tak to říkám. No. A to je, to, že vlastně štafeta, kdy každý běží 20 km po 10 km víceméně a no. Dohromady to je nějakých 100 km. Jo, dohromady je to kilo. No. Jo, a běží se to z Třince do, z Bohumína do Vendryně. Z Bohumína do Polska. K pramenu, Olsky. Jo, jo. Aha, ne, Vendryně není v Polsku. Ale chtěl jsi to říct, já vím. No, jakože, nebudu rozumírat. Ale ve Vendryni je jedna ze zastávek, ale ta je v půlce trati. No, ale ty si každopádně nakousil jeden závod na triplem, je pro tebe takový jako hlavní fokus, a to je Kulamanen. Kulamanen, no. Kulamanen, říkám to správně. To je, tyvo, já nevím, jak se to říká vole švédsky. Ale my se líbí, jako, že to fakt, jako, že pro Čechy je to prostě Kulamanen. To je prostě jako cool. Kdyby to byl Kulamanen. Ty vole, jako Češi se na tom hodně zkusnout, no, na tom názvu. Takže teď teda začíná ti tréninková příprava na to a jaké tam máš nějaké vyhlídky, co bys tam chtěl dosáhnout? Tak ty vyhlídky, bude to zase po dlouhé době 100 milovka, takže první vyhlídka je rozhodně vidět cíl a na Kulamanenovi se vlastně dostává za cíl takový prstýnek, který se mi hodně líbí, takže doufám, že dostanu ten prstýnek, kde potom bude vyražené, vlastně vygravírované i moje jméno. Mm-hmm. Takže první cíl je prstýnek a druhý cíl je to prostě, nebudu to říkat ten čas, ale mám nějaký prostě vyhlídkový čas. I doběhnout je to vlastně krásné. To bude určitě dobré. Já říkám, první cíl je prstýnek a to je ten doběh, ale mám nějaký cíl na čas, ale uvidíme prostě, jak bude trénink a podle toho uvidíme. Mm-hmm. Celkově mají teďkom zmatené dost to, kolik je tam převýšení na trati a vlastně to teď nikdo neví, protože na jejich stránkách, které kdysi existovaly, tak bylo napsané, že to bude mít, myslím, že 3,5 převýšení. Mm-hmm. Teďkom to přešlo více pod UTMB, že už nemají jako svoje webové stránky, ale mají to jenom na portále UTMB, tak tam je napsané, že to bude 2,5. A když to hodíš do map.cz nebo do jakéhokoliv jiného portálu, dal jsem to ještě do Kaltopa, do toho, s čím spolupracuje Polar, do Komutu, mm-hmm. a všude bylo 1800. Takže 1800, kamo. Takže přesně tak. A jako podle toho profilu to vypadá, že na začátku jsou kopce a potom už je to hodně rovina. Takže já podle toho budu muset upravit trénink a třeba, já nevím, potom prostě se loknout na tempu 5 až 5.30 a běžet takhle třeba prostě 5-hodinový trénink. Mm-hmm. Jo. A víceméně po rovině. Takže úplně nevím ještě, jak na to budu trénovat. Teďkom jsem hodně konzultoval tréninky s tátou, takže to budu dělat asi dál. Mm-hmm. A prostě ten cíl je tam zaběhnout co nejlíp, řeknu to takhle. Potom se můžeme potkat na konci roku a popovídat si o tom, jak to šlo. A tak hlavně tam člověk neví, co ho mačka hlediska jako získá klimatu. Spíš jsem myslel hlavně i povrch, protože když to blbě, tak Švédsko je něco úplně jiného, než co je tady u nás. A to bude zase ráno smíšený povrch. Já si myslím, že tam bude jako půl na půl s asfaltem, což nikdy nevíš, co si vzít za boty. A jak tam ten asfalt taky jako strašně nás to pak bolí. No, a jak tam vidím na tom YouTube některé ty vole vystupy nahoru, protože tam jako dobře, tam bude třeba málo kopců, ale kopce jsou stojky. Mm-hmm. A jak jsem viděl, že tam jsou někde natažené fixní lana, po kterých se musí normálně šplhat, tak jsem si říkal, ty vole, jako dobrý, no. Ale na to bych si vzal úplně jiný boty, než jasné. Potom na tu další půlku trati. Ale zase jako ta trať je tak dobře navinutá, že doufám, že budeme mít půjčené auto a že tam bude jako prostě tým objíždět ty občerstvovačky. Mm-hmm. Nebo tým, no, Agat. Tým. Tým. OK, a máš ještě nějaký jiné plány krom toho Švédska? Asi tak jako spontánně, ne? Co jsem tak se pochopil? Jak jsem říkal, tak. Prostě spontánně. Jak jsem šel teďkom maraton v tom lednu, tak to bylo taky prostě spontánní akce. Přihlásil jsem se pár týdnů dopředu, ani ne. A jestli budu, tak určitě se asi objevím na hostinské osmě, jestli budu závodit nebo ne, to už prostě nechám na nějaké jako aktuální situaci. A lidi mě tlačí, nebo jako tlačí mě ještě do přípravného závodu na Baroko maraton, což je stovka s nějakým, já nevím, taky prostě 1500-1800 převýšení. A to je někdy v září, tak uvidíme. No to mohlo by to být fajn průprava na to Švédsko, protože tím, že je to v září, tak to budeš mít ještě takové, jakože zúročit to, jestli ano, ten trénink jako měl důvod a potom máš hlavně dost času na to, aby si zregeneroval, což je vlastně úplně ideální. Je to UTMB série. No, takže bodíky se hodí. Takže bodíky se hodí, jelikož teďkom nebudou bodíky na tom na hrbíku. Tak se bodíky hodí. No trošku mě to sere. Plánuješ western se přihlásit? Tak jasně, já už mám lístek, vole. Jako proč si myslíš, že jsem jel na tu Istriu posranou, abych měl, vole,
dvě možnosti. Jeden je Kula Manen a druhý je vlastně druhá byla Istria. A tak na Istrii by zjeli, tak. A... To je tvoje srdcová záležitost. A tak jo, třeba příští rok už tam neplánuju jet. Jo. Takže chci běžet jiný závod příští rok, uvidíme, jestli tam dostanu nebo ne. Ale co se týče westernu, tak jasně. Co, beskidskou osmičku chceš běžet, nebo co? Jo, jo, beskidskou osmičku, jo. Sedmičku. Okej, okej. Okay. Tam je 8 kopců, ale jenom 7 na 1000. Já však právě, že já jsem to chtěl pro ty edukované. Jasně, jasně. Že jsem chtěl, jakože schválně ví, že mám vlastně pravdu, víš? Ano, to přesně je. Tak. Přesně. Ne, jako příští rok jsou jiné cíle, uvidíme, jestli se povedou nebo ne. OK, jo. Tak já ti moc děkuji za rozhovor. A vždycky na konci každého podcastu, víš, máme takovou věc, nevím, jestli to víš, možná jsi slyšel nějaký náš podcast nebo tak, ale vždycky jsme nějaké moudro, tak schválně, co z tebe vyleze. Já nevím, teďkom tak nějak na to. Ej, ale ne, teď jsem si to fakt nepřipravoval a zapomněl jsem na to. Ale tak jako všichni jste asi, já to stáhnu na sebe, prostě jsem teďkom strašně selfish man, tak proč ne? Stáhnu to na sebe. A viděli jste, že před rokem to vůbec nešlo, prostě ten trénink, a najednou se tady bavíme o nějakých vysněných časech a o tom, že se běhá do top 50 na světě, takže prostě píle, dřina a pokud tam dáte full focus, tak to vždycky půjde. A na to jediné si musíte vzpomenout. Hotovo. To bylo pěkné. Jenom abych přidal ještě, tak já jsem taky říkal minulý rok, že nespím, naučil jsem se spát. Sice podle toho nevypadám. Protože jsem si zase trošku upravil životní styl, ale mě to prospívá teď. To je přesně to, co potřebuji. Tak jo, já ti moc krát děkuju za velice pěkný rozhovor. Doufám, že se ti na Kula Manenu bude dařit. A hodně ti to přeju. Hlavně. Díky. A doufám, že i ostatní se to poslouchají, takže ti to taky přeju. Do tři kamery se mám dívat, nikdy nevím. To byl samozřejmě vtípek. Tak jo, pokud vás tento podcast bavil, tak budeme rádi, když nás podpoříte nějakým tlačítkem, co vidíte v okolí toho rámečku, na který se zrovna díváte. A děkuji vám za to, že jste poslouchali, tebe děkuji za to, že jsi na mě vyhradil čas tady, sice jsme oba v práci, ale no, tak to ne, moc děkuji, přeji hodně štěstí a díky. S váma se loučíme, mějte se hezky. Čau, čau. Mějte se, čau.